Je zjištěno, že při srdeční zástavě rozhoduje o přežití každá vteřina a s každou minutou prodlení klesá šance na přežití přibližně o 10%. U městské policie je v současné době 16 strážníků first responderů, dalších 10 strážníků čeká na proškolení. Městská policie v Hradci Králové je jedním z našich responderů a její předností je to, že ta hlídka je neustále v pohybu, jezdí po městě a je vybavená automatizovaným externím defibrilátorem. Takže v případě výzvy můžou být strážníci na místě velmi brzy. Vzhledem k tomu, že jsou námi proškoleni, tak garantujeme, že velmi kvalitně budou provádět úkony neodkladné resuscitace a navíc je mohou ještě doplnit o užití automatizovaného externího defibrilátoru a mohou vlastně podat léčebný elektrický výboj ještě před tím, než přijede na místo záchranář nebo lékař a tím samozřejmě mohou velmi významně přispět k tomu, že se srdeční aktivita toho nemocného obnoví a dotyčný tu epizodu přežije bez nějakého velkého deficitu. V poslední době výzev na first respondera přibývá. No, u minulém týdnu se kolegům podařilo dvakrát úspěšně resuscitovat člověka. 995, prosím tě, přijala výzva. Defibrilaci, ho, jsme na místě. Dobře, EBC1, rozumí. Zástava, komplet jsme poskytli s výbojem, jo. Nyní je 5 lékařů. Podařilo se. Dobrá práce, rozumím, konec.